kytarista, tady uděláme to jinak. Hele, dneska tady hrajeme pro Matěje. Tak kdo přišel? Tady já opravdu přišel od srdce. Tak, když teď zazudu hej, tak si vzpomeneme na Matěje a nedělejte, že tady nikdo není. Takže pro Matěje, hej! Asi moc nepomohlo, on to slyší asi až k tomu. Takže ještě jednou, pro Matěje. Hej! Tak a jestli mě slyšíte všichni, tak naposledy pro Matěje a uděláme takovou poctu, že se všichni pro Matěje postavíme. Prosím vás, postavte se všichni, kdo na toho Matěje alespoň tolik myslí. Super. Takže Matěj, doufám, že to slyšíš. Hej! Jasně, Matěj se nám skrz toho možná aspoň trošku uzdraví a bylo by nejlepší, kdyby úplně. Hele, on ten náš kytarista utekl asi proto, že vás tady tak málo a že nám tak málo tleskáte, protože jinak si to vůbec, ale vůbec nedovedu představit, kde vlastně zmiznul. No, asi se tam budeme se za ním podívat, jestli se mu neudělalo zle z toho prázdného sálu. Samozřejmě musím říct, že vy, co jste tady, za to každopádně nemůžete. Vám patří dík. A teď my uděláme jen takovou věc, kterou vy asi jen tak nezažíváte. Protože teď všem, co jste přišli a podpořili malého Matýska, tak teď uděláme takovou věc, kterou jste opravdu nezažili. Vy teď normálně zmlknete a za to, že jste přišli podpořit Matýska, tak teď zažijete věc nezažívatelnou. My vám za to jako kapela zatleskáme. Kluci? Yeah.
tady málem opět Láďovi ublížil, jsem ho rozstřelil z kytary, Laničko. Doufám, že ti to drží. Další skladba, tentokrát od kapely Bastard! A za víčem máme dnes mám to dost. Yeah.
dokáže tady vůbec TV Rebel? Není mi slyšen asi, nebo kdo chytá, tak jste si mohli všimnout, že na TV Rebel jsme byli za únor vítězem v Czech Parádě na TV Rebel. Já bych strašně rád zmínil pana Jiřího Hučku, který opravdu tady toto všechno zpunktoval a už hráme druhý takový benefit. Pan Jirka Hučko, to je on! Pojďte, Jirko! Jiří, pojď mezi nás znova. Je to opravdu ten frajer, který takový věci dělá, si má velký srdce, ne asi, ale určitě já. Teď mu patří opravdu potlesk po všech, pan Jiří Hučko! Vláde jsme to všechno něco povídat, o toho seš tady ty a já zpívat nebudu. My jsme tě chtěli vidět a všichni ví, kdo za to všechno může, za to, že pomáháš tam, kde to opravdu má být. A jak jsem říkal, určitě, i když jsi tady přišel, jde na tobě vidět a nemusíš vůbec povídat, že to velký srdce máš. No, já si myslím, ono to není o srdci, ono to je o životní zkušenostech, když ví, že někdo potřebuje pomoc a ostatní se na něj vykašlou, tak jsme tady prostě my kamionáci a lidi s dobrým srdíčkem, který jste tady dneska všichni přišli. Já vám strašně moc děkuju. Děkuju všem katalánům, kteří tady vystoupili a ještě vystoupili. A děkuju taky kapele Bastard, protože jak tady Láďa řekla, tak tohle už je druhý koncert. První jsme měli minulý měsíc v ostravském klubu Barák, kde jsme dělali benefici pro vážně nemocného Deniska. A bylo tam perfektní nálada a kluci, kteří z Bastardu, to byli hlavní hvězdy Baráku a dneska jsou teda taky hlavní hvězdy. Takže já vám všem moc děkuju a zase to tady nechám Láďo a Kuku, ať vám tady něco zahraju a zaspívají. Láďo díky, Bastardu díky. Takže a potom, že Jirka Hučko neumí mluvit. Jirka Hučko ještě jednou potlesk pro něho. Teď vám zahrajeme skladbu, s kterou jsme se umístili. Můžete si ji najít třeba na YouTube, skladba se jmenuje Věřím a je pro Matýska. Bára taky chtěla za to, že tady pomáhá jako Jirkovi, tak pro Báru, ale samozřejmě hlavně pro Matě. Skladba Věří. Let's move on.
Děkujeme moc. Tak to byla skladba, s kterou jsme zvítězili na TV Rebel. Teď bych ještě rád řekl, že se nám poštěstilo, že celý jarní turné jedeme s kapelou Citron. Asi víte, že se tam vrátil Láďa Křížek. Začínáme příští týden a čeká nás cirka 15 koncertů s kapelou Citron. A tady bych ještě rád zmínil, že frajer, který mu jsem vykopl ladičku, našli jste ji? Ne. Zatím. Našli jste tu ladičku? Zatím ne. Máte? Láďa Kričmen taky kdysi hrával v Citronu. Takže ta kombinace bude taková zvláštní a je to taková rarita, tak se máte na co těšit. Máme svoje webové stránky www.bastard-band.cz a tam si můžete najít, kdy a kde nás s kapelou Citronu můžete vidět. A máme tady pro vás předposlední skladbu z toho našeho setu, který věnujeme opravdu Matýskovi. A čas nás honí, tak opravdu to nebudeme zdržovat. Lítám v tom. Yeah.
tak už jsme zase skoro málem tady umřeli. Tady je Bastard Zatýřovaj! Tak jo, dáme poslední skladbu. Láďa Krčmer po mojí pravici. Kytara, luxusní pan Láďa Krčmer. Za mnou naše rocková mladíčka, pan Mojmír Krochmaný. Po mojí levici tentokrát nemáme jednoho luxusního kytaristu, ale máme dokonce dva. A ten pán má také jméno a jmenuje se pan Jarda Pačes Dolejš. Vedle něho stojí mistr čtyř strun basových, náš Benjamínek. Tady musím říct, že velmi rád byl, když jsme ho oslovili, protože kdysi byl fan Noušek, kapely Bastard. A jak říkal včera v televizi Rebel, nebo předevčírem, že jsem mu splnil sen, že kromě toho, že stál před pódiem, tak teď už může stát s náma na pódiu pan Jarek Jelička. Dámy a pánové, a pro Matýska a pro vás všechny já uspíval pan Láďa Tomis. Tak se mějte fajn. A příště, až budeme dělat takhle dobrou věc, tak řekněte, vy jste tady. Vy jste dobrý, ale řekněte svým rodinám, rodinám svých rodin a kamarádům a holkám a klukům, ať přijíždějí další a další alegorické vozy na tyto dobré akce a na naše koncerty a těšíme se jako kapela Bastard za chvíli s kapelou Citron, podívejte se, takže dneska naposledy Bastard na stát! Můžeme závidět, tak proč si toho neváží? Že jsem ti vrátí zlo, ty kino prohlasa, nic je o tebe slyší. Dobře, že jsem si jediná, nemám už tebe strach. Jenom to končí, no začíná. We'll be right back.
Mějte se fajn a brzy někde na viděnou a polepšete se s tím, abyste řekli svým rodinám a každému na takový akce. Dobrou chodí. Čau, basta!